Vážení spoluobčané, víte, že já vždycky, co na srdci, to na jazyku, přistupuji k vám se srdcem na dlaní, takže zcela upřímně musím konstatovat jednu věc. Blíží se parlamentní volby, já často slýchám, ten můj jeden hlas nerozhodne. Vzpomeňte vždycky na volbu Václava Havla v roce 1998, kdy naopak ten jeden hlas rozhodl. A za další slyším někdy i to, no jo, já v parlamentních volbách budu volit, já nevím koho, že jo, ale v prezidentských podpořím vám. Vážení, veškerá moc je v rukou parlamentu. Rozhoduje ovšem. Tam lze dosáhnout změny a rychle změny k lepšímu. Prezident je stále ještě jenom spíš takovou figurkou, i když ne moc reprezentativní. Takže žádám vás všechny, ne čekat na prezidentské volby, ne se na nic vymlouvat, ale jít teď k volbám a teď dát hlas Sdružení pro republiku republikánské straně Československa pod číslem 23. Teď anebo nikdy, protože příští parlamentní volby, jak to tak vypadá, by už nemuseli nikdy být.